Tak přátelé, já musím říct, že ať jsem byl lepší samozřejmě než brankář standardní, tak ta rána byla poměrně velká teda, jo? No. Víte, co vám řeknu? Tady tento v té červené košeli by byl dobrý brankář na jedničku. Slyšíte, tohle je faninka nová, tak... Takže pokud máte fakt jako někdo...